Dát příležitost talentovaným mladým lidem, kteří umí hrát na hudební nástroj nebo zpívat, je cíl multižánrového festivalu Parkování. Ten se uskuteční v srpnu ve Veselí nad Moravou. Návštěvníci budou mít možnost poslechnout si kapely známé, ale i začínající. Cílem Parkování je vlastně taková osvěta pro ty mladé děti, které třeba kolem toho věku 12. 13. roku neví, jestli pokračovat nebo s tím seknout. Organizátoři chtějí ukázat mladým talentům, že mohou hrát v kapelách nebo vystupovat na akcích. To pro ně může být motivující. Nás hodně překvapil zájem už hotových kapel, které se nám svolily na této akci vystupovat. Ale s těmi dětmi je to nakonec trošku jinak, než jsme si plánovali, protože jsou prázdniny. A tady ty malé děti většinou vystupují pod záštitou uměleckých škol. Tím, že jsou prázdniny, není to nakonec úplně tak jednoduché, takže ještě úplně přesně nevíme, kolik mladých účastníků se zúčastní jakoby v rámci vystupujících, ale určitě máme jistotu, že se jich hodně přijde podívat. Program festivalu se bude odehrávat v Zámeckém parku v areálu místní kavárny. Na pódiu se představí například šestičlenná sestava folklorních hudebníků a rockerů z okolí Strážnice, která od roku 2013 působí jako kapela Huménečko. Ta je veselskému publiku už důvěrně známá. Nad ránem oslaví do ticha hous mezní, poslední valčík tančím v rytmu drví vín, po sál tešti půlnoční. Tak se mezi vystupujícími bude také začínající kytarista Tomáš Mikulec nebo zpěvačka Sára Lagová. Organizace této akce samozřejmě není úplně jednoduchá. Děláme to, dá se říct, poprvé, takže se spoustu věcí učíme za běhu, ale snažíme se udělat maximum, aby to všechno klaplo. Musím teda určitě zmínit pana Mikulce, vlastně tatínka už zmíněného kytaristy, který nám organizačně velmi pomáhá. I přesto, že se letos bude konat první ročník, organizátoři chtějí z akce udělat tradici. Na Slovácku je mnoho mladých talentů, kteří mají co ukázat. Zámecký park tak bude žít nejen o víkendu od 10. do 12. srpna.